Pásová pila na kov Opti S275G je dvourychlostní profesionální pásová pila na řezání kovu s uhlováním pomocí otočného ramene. Pila se natáčí na jednu stranu až do 60 stupňů. Pila umožňuje prořez materiálu 225 mm při kolmém řezu. Je dodávána s podstavcem, kde je umístěno chlazení. Čerpadlo chlazení lze i vypnout. Pilový pás o rozměrech 2480 x 27 x 0,9 mm zajišťuje přesnost řezu. Pás je veden na kuličkových ložiscích 5-bodovým vedením. Pila nabízí dvě rychlosti pilového pásu 45 a 90 metrů za minutu. Tato pila je vybavena hydraulickým ukazatelem napnutí pilového pásu. Výhodou je i synchronně běžící kartáček na odstraňování pilin. Svěrák pily disponuje rychlo upínákem. Pila má doraz. Stroj klesá do řezu pomocí gravitace, rychlost posuvu se reguluje škrtícím ventilem na hydraulickém válci. Rychlost lze plynule nastavit a měnit. Rameno pily je vyrobené z litiny, tuhost ramene zajišťuje přesnost řezu. Pila se po doříznutí automaticky vypne.